jdeme na tu exkurzi. Zatímco Johnny Žebrota hraje na ukradenou kytaru rock pod vlivem halucinogenních drog, jeho partnerka má jiný nápad. Filmová společnost Monoton uvádí Měsíc planety Země. Měsíc. Celá léta člověka fascinoval. Ale bude člověk schopen kráčet po jeho povrchu? Demokratický kandidát Edley Stevenson řekl toto. Nemám nic proti tomu, aby člověk chodil po měsíci. Odborníci říkají, že člověk do roku 1964 vybuduje na měsíci 12 kolonií ideálních pro rodinnou dovolenou. Zde je tabulka váhových přepočtů. Až budete na měsíci, budete vážit jen zlomek toho, kolik vážíte na Zemi. Necpi se tak, to by ještě nejsi na měsíci. Měsíc patří Americe a netrpělivě čeká na příchod našich astronautů. Bude mezi nimi někdo z vás?